Ahoj, zase vám jednou něco ukážu, ale nebude to tohle kolo. Bude to tenhle notebook Asus UX305. Je to 13-palcový krasavec, který je tlustý pouze 12,3 mm. Zpracován je z hořčíkové slitiny, takže je extrémně odolný a pevný a ta konstrukce je opravdu příkladná. Uvnitř je Core M, takže procesor zaměřený na nízkou spotřebu a díky tomu tady nemáme žádné větrací otvory. Je to pasivně chlazený stroj, takže absolutně tichý, no a také hodně dlouho vydrží, až 8 hodin kancelářské práce. K tomu má docela fajn klávesnici, aspoň ten první dojem je velice dobrý. A také ten displej vypadá parádně, IPS-ko matné, rozlišení 3200 na něco, prostě jemné rozlišení, no a celé to vypadá naprosto nádherně. Ještě by se také hodilo zmínit, že to váží pouze 1,2 kg. No a teď si určitě řeknete, že to bude drahé a že to na to mít nebudete, jenomže tohle i při svých parametrech a 256 GB SSD, 8 GB RAM, to bude stát 24 000 a s Full HD displejem a 128 SSD dokonce pod 20 000 korun. Takže teď sledujte živě.cz, kde se zanedlouho objeví podrobnější test a kde se pokusíme najít, zda má tenhle stroj i nějaké ty slabiny.